Čau guys, tady Píko a já vás vítám u dalšího videa. Pravda, dlouho nic nebylo, je to tím, že jsem teďka byl hodně o prázdninách pryč. Ze všeho budou videa Londýn, Francie, všechno bude. No a při té příležitosti, když jsem byl v Londýně, tak jsem si, pro fanoušky Harry Pottera určitě znáte, tak jsem si přivezl tyhle ty fazolky a podle toho už určitě poznáte, že dneska půjde o Jelly Beans Challenge. Točilo to už fakt jako spousta lidí, ale říkal jsem si, že když už to jako mám koupený a dlouho nebylo video, tak si to dáme hezky spolu. A kdybyste to zkrátka neznali z nějakého důvodu ještě, tak jde vlastně v krátkosti o to, že tam jsou dobrý a špatný fazolky a vy se prostě modlíte, že si vytáhnete tu dobrou, protože ty špatný, věřte, my už jsme si jich pár ochutnali a ty špatný jsou fakt dost špatný. Jsou tam fakt jako pikantní příchutě, takže uvidíme, kdo si co vylosuje. No a samozřejmě, proč to jíst sám, když k sobě mám lidi, takže pojďte, boys! Čau! Čau! Jo, tak to jsou oni. No, a já myslím, že to můžeme jít otevřít. Sakra, to bude trochu na díl. Tak fajn, máme otevřeno. Moc to nevím. Si asi nabídnu s dovolením první. Mám třeba, hele, jediná modrá taková moje barva. Tlak. Tak. Hodina pravdy. To jsme dobrý? Jo, dobrý. Dobrý. Kecáš. Můžu? Nemůžem bych to přirovnal, ale takový normální bonbon. Prosím, kdo dodá? A děj. Já to zkusím, já jsem ten zelený. Ten bude určitě šťavnatý. Ten je strašně dobrý, ten zelený. Tak zatím. Krata. No to, že bych řekl, že těch dobrých tu bude mít, tak už je to skoro, už je to jako skoro vybíráme. Víte, už z vás to teda cítím, teďka chytnu bez tak nějakou špatnou, tak já taky teda zkusím zelenou. No. Ale já to úplně vidím, že to dopadne, takže nám budou chutnat ty největší sračky, co tu budou, tak ty nám budou chutnat. Určitě to tak dopadne. To je dobrý. Je to hodně dobrý, že jsem fakt řekl dobrý. To je dobrý. Začni, Martě. OK. Tak fajn. Tak jabko. Mě se jsem tady ty více barevný, to už je úplně jasný, že to budou nějaký sračky. Ten oranžový. Tadyhle ten jo, tak. Fud se tváříš. Tyba ten je taky dobrý zrovna. Fakt? Kecáš. To jsou nějaké jenom dobrá edice? Nějaká dobrá edice, počkej, ale jsem si vzal nějakou jenom. No ne, normálně je to edice s hovnama. já fakt jako z toho nerozpoznám tu chuť, jo. Je to prostě chuť, jako když prostě jíš nějaký normální bombony. Já zkusím to světle, jo. Tak nějaký prášek, okay. Ale zkusím to. Tak co máme pro ní špatný? To je právě zubní pasta nebo něco. Jo, zubní pasta to tam taky je. No, no tak je tam nějak zase špatný, je to fakt dobrý. Tak úplně, diváci, úplně to tak jako dopadne, nám tady budou chutnat ty největší sračky, co tu jsou, nám budou chutnat, úplně to vidím. Tak pojďte s tu další. Tak já teda zkusím takový. Máme pro ní špatný. Jo? Co to je za dobrutku? Nevím. Lína. Lína, no jo. Jen si dej, jen si dej. No, nebude tak hrozný, ne? Já je rozkousej to tam, že je tak hrozný, tyhle to polkny, nějaká hlína, ty vole. Že můžu dál, jako vlaží se tady toho. Můžeš hlíny, jo? Ježiš, to je ten žlutej. A je to tady jenom nalpen něco, úplně od pohledu, je to úplně to ten. To je snad ten nejodpornější. Něco, vem. To je ten nejodpornější, co to od pohledu je, jo, tak schválně. Co to bude? No, co netváříš? Chudná jako, máš citron. No to prdelo, má, vole. Vypadá ten nejhorší a vypadá chudná skoro nejlíp, ne? Byl nějaký normální citron. Buď mám pokažený chuťový buňky, nebo prostě máš v pohodě citron, já jsem ještě neměl špatný, ty vole. Já zkusím tenhle ten zelený, vždycky ty dobrý barvy jsou dobrý. Dobrý. Dobrý, to si děláš srandu, ne, ty vole? Fakt? Fakt dobrý, jo. Má nějaký bonbon. Ty to si děláš tak prdel, protože já mám jediný špatný, vole. A nějaká příchuť jako něčeho třeba konkrétně? Nějaký sladký bombónu možná. Bombardování? Nějaký sladký bombónu, příchuť nějakého ovoce nebo tak. Nějaký sladký bombónu. Tak nějaký trendu ještě do zelenýho. Ježíš, to mi neříkej, že je dobrý. Paráda! Ty vole. Musím zkusit nějaký. No, už jich tady moc nezbývá. Čekaj, já zkusím tady toho dalšího černýho, jo. Chudovka lehká. Lína. Ježíš.
To není dobrý. To má ráda. To je jak nějaký uhlí. Jo, já to úplně teďka cítím. Jo, to bude. Fově, tak ten teda nebyl moc dobrý. Nějaká, no asi uhlí pravděpodobně. Tak já se budu pokračovat zelený a světlo zelenou zkusím. Jak to? Dobrý. Úplně v pohodě, skoro jak nějaký jabko. To si děláš srandu, to nemůže být. Kolik už nejsi sněte, jo, jsme sněli půlku talířku a všechny jsou dobrý furt. Nevěřím tomu, zrovna mají ty hovna a my... Vlastně máme nějaký pokažený chuťový buňky, brdám. To je ten bílej, ten vůbec. No, teďka napadlo tenhle, že jo, tak já určitě dám růžovej. Okej. Okay. Zase dobrý. Ne, to si děláte srandu, ty vole. Ne, ten růžový je úplně sladkej. Já zkusím schovat ten druhý růžový, jo, co to udělá? No, normálně poplatli balení, tak ten je taky dobrý. Já mám zase zelený, to bude asi dobrý. Se vyvaruju radši. Chutnej a dobrý. To si děláte srandu, ty vole. Já co? To je další, ne? To je fakt dobrý. Ty jo. Hele jo, buď, jsou tady tři možnosti. Buď máme nějaký speciálně namíchaný balen, kde se jim podařilo dát všechny dobrý. Nebo máme vadný chuťový buňky, k tomu se asi nejvíc přikláním. A nebo to, co nás tady čeká, tak to už je zbytek, jsou ty hnusný, no. Tak uvidíme. No a já do ten na ten. Smakuje? Staříš? Chutná to nic moc. Jako vůbec netuším, co by to tak mohlo být. Jako srajda to je pořádná, jo, ale co to je? Dá už to radši polknu. Já ber další. Já zkusím červené. Zkusím nějaké, jak jsme vysobali jenom ty dobrý, vole. Já zkusím. To byla to nějaká sračka, ale nevím, co to bylo, tak. Aha. Tak co? Je to úplně hnusný. Možná nějaká hlína nebo fakt něco úplně hnusnýho. Už jsem jen do toho nechce, abych se to opravdu přiznal. Zkus dál, zkus dál. Bomboniérka. A jen si dej. A kružovej. Hej, já fakt mám úplně dobrý. Ty vole, ne. Aha. Tak já jako zkusím dát. Tadyhle ten. Co pak? Skažený vejce, to je úplně... Zmíná to, je to hnusný, já to... Já už zaleču hned polku. Ukaz to, užívám tyhle tu chuteťka v tý puse. Ne, jak se zekala. Já spolknu to konečně, fuj, to je hnusný. Tak já beru teda růžovej zase. Já už srovnou vezmu taky jeden, ty. Je fakt, že to ty fruty. Já nevím, to má nějaký zvláštní zase, já vůbec jako, vůbec netuším, k čemu bych je vždycky přirovnal, jo? To taky zase taková jako ani nedobrá, ani hnusná chuť, prostě taková jako divná. Ježiš, to tak jaký, co to tak bude? Nevím. To je nějaký hnusný prášek, nebo něco jako by dlouho. OK, tak máme asi o jednoho člena mín, který se teďka šel asi vyblejt. Já bych pokračujem. Tak já zkusím šedat, ty zkusíš na něj nedej. No, děkuji. To je smutný. Fuj, to je sračka. Jo, souhlas. Vole, ten fakt hnusnej. Já mám peps, kávo. Máš peps? Jo. Já to své vůbec nevím, ale je to prostě taky takový prostě hnusný strašně. Ale vůbec nevím, co by to mohlo být, tak ber další várku. Já zkusím ten bílej. Ber nějaký rovno taky. Tak já mám to zelený. Já vezmu taky ten zelený prostě. No, melon. To ti závědně vůbec, já to nepoznám. To hnusně urobí. Půl na půl. Půl na půl. Můžu říct, že mám takovou tu mentosku, takovou tu mentolovou na vrchu. Co, kdo si dá? Dám si... Ne, nám si kámy rušky. Můžem. Jsi po norky a lodě, ne? Po norky a lodě teď to ne? Kdo to nejde? No buď si ponorka, nebo seš loď, ty vole. Jo. Co jste to měli za dětství, ty když nevíte, co jsou ponorky a lodě? Jak to jak mám jet? No takhle jedeš, ponorky a lodě. Já bych se to nějaké pamatuje, ale prostě ponorky a lodě. Teď a buď dáš takhle prostě nahoru loď, anebo dolů ponorku. A tam, kdo dá víc lodí, tak ten to prohraje, tak ten to jí. Počkej, loď teda je dobrá a ponorka špatná nebo? Ty vole, ne, prostě to je na počet lidí, kolik si, kdo si co vybere. Prostě, víš co? Pojď takhle snad. Ponorky a lodě. A pak budáte buď takhle nebo takhle.
Ponorky a lodě. To je tak moc si tady, ježiš, taková vlna tady jezdila. Ok, ale porozsral jsem to, takže... Je to taková hnusná lehonce mentolová, ale mento to nej. Taková hnusná lehonce mentolová chuť. Tyjo, kámo, vůbec jako netuším, co by to mohlo být, jo, ale... Hnusný. To udělal to vřeba, že hnusný to byl. Ten pep, skurvený. Tak fajn, je to za náma, už to máme za sebou. Musím říct, že jak jsme se na začátku vybírali ty dobrý, tak konec byl jako fakt hnusnej. Každopádně doufám, že se vám videjko líbilo, samozřejmě nebylo to nic extra, klasika Jelly Bean Challenge. Prostě aby bylo nějaký video taky na tomhle kanále, abyste věděli, že furt žiju. No a snad v dalším měsíci už bude nějaká větší várka videí. No a do té doby se mějte krásně a... Aloha.